vždy spravedlivý soud. Minisílo jen běž, ochraň prosím nás, ochraňuj nás, nezvolně a s odvahou zachránit svět jdou. Minisíla zastane se nás. Strachu svých se zbav, taky překážek, minisíla tě chrání. V přátelích malých najdeš zastání, kdykoliv tě ochrání. Společně tak jdem, zvítězit můžem, minisíla je v nás. Minisíla ochránců je v nás. Minisíla.